Zdravím všechny fanoušky Transformers u dalšího videa. Dnes tu máme Constructicona Rampage, který se nám tady transformuje v takový buldozer. Tady má Decepticonský symbol a tady radlici. A další problém je v barvě, protože on v filmu byl takový do červená a ne přímo žlutý a nebyl žlutý. No, to je jedno. Takže tady má gumový pásy, ale pásy nejezdí, protože by se to nedalo transformovat. A teď už se dáme na transformaci, takže první, co uděláme, oddělíme tuhle radlici. Takhle. Ta nám při transformaci pak možná spadne, protože ona strašně padá. Takhle nadzvedneme. Teď ty zadní oby radlice nebo takového dáme jako dozadu a uděláme z toho vlastně dlaně z toho budou. Teď vidíte tyhle části, tak to otevřeme. Tuhle část na takhle. Dám ji takhle. Pak buď se dáme takhle. A vidíte, že nejsou zacvaknutý tady. Tak to musíme jako vyndat. Tak. Takhle. Jo? Takhle dáte a tyhle z ty části sklopíte dolů. Tak ještě. Hlavu tu dám takhle dolů a tady na tom jsou takové písty. Tak tohle se dá takhle. Tak, teď vidíte tuhle radlici, tak tohle se tuším hned takhle. A tohle dáme takhle. Takhle. Jo. To je takhle to teď malý. A to se zacvakne, to ještě dát dolů. To se zacvakne s těma dvouma čudlíkama do těle dělek. Další věc je, že rozpojíme tyhle ty pásy. Kde chytnete a tady někde se to rozpojí. Tady. Jo, tady. Tak. A dáte je do těch dlaní. A tohle se opřejeme. To samé uděláme i s druhýma pásama, tady. Takhle. Vidíte hlavu. A teď. První mod robota je Jackhammer mod, což je takový mod, ve kterém Rampage skáká. Bo skáče, mohli jste ho vidět taky ve filmu. Tenhle ten mod, takže tyhle tu část, to cvakneme těch nahoru, těch čirek tady. Teď to tam opravdu blbě. Jedna část, druhá část.
No a máme G-Hammer mod a ten funguje takhle. Takhle nějak ho chytíte a skáčete s tím. Nebo takhle dokonce. Jo, prostě skáčete takhle. Jo, ani nevím. Snad. Tak a transformace do klasického normálního robota už je jednodušší do toho třetího modu vlastně, jenom to nás to zase dáte ven. Tak. No i se rozpojí. Takhle. A vidíte tady tu, tenhle ten čulík na zacvaknutí, tak do toho zacvaknete tenhle část. Tak. Je to tam. Tak zase nohy ty takhle vysunem. Tak, tam se vypadlo. Tak a to je Rampage. Svým robotím, klasickým robotím modu, když napočítám ten G-Hammer mod, tak to vypadá jakoby normálně, ale když se kouknete jako ze strany, tak normální není, vypadá spíš jak nějaký zvíře, jak kentaur nebo něco takového, to bájný zvíře. Nedá ani pořádně zacvaknout. Tak. Tohle Rampage, jestli jste teda viděli film, tak určitě víte, že s ním bojoval Bumblebee a že tady Rampage nedopadl zrovna hezky. Jinak tady má ty svý biče. Nohy má na takých pružinách. A tady to má gumový. Jo, aby když budete dělat ten G-Hammer mod, tak aby se mu to neotřískalo. Jinak tohle můžu mít třeba jako dělat klidně. Jo, můžete mít jako třeba dělat. Tak a to by byl Rampage.